Za zahájení a posledně otevření druhého salonu. Jsme nesmírně rádi, že se daří a zatím se ukazuje, že se daří dobře tuto tradici, která není ještě úplnou tradicí, ale že se jí daří budovat. A věříme také, i když otevíráme druhý salon, že se uskuteční za dva roky i salon třetí a věřím, že opět bude městská část Braslav tomu velice nakloněna, protože bez této pomoci by se to nedalo udělat. Lidí ochotných přiložit ruku k dílu, zejména k takovéto, dovolte říct, bohulibé akci, nacházíme naštěstí vždycky dost. A toho je třeba si nesmírně vážit. Na minulém salonu jsme vyhlašovali osobnost salonu a stal se jim akademický malíř Miloš Košar. Na letošním salonu opět vyhlašujeme toto ocenění, které je oceněním starostky městské části Praha-Braslav a opět jim chceme ocenit mimořádně významnou osobnost výtvarného života a takovou osobnost, která se podílí i na výtvarném životě z Braslavy a ne jenom krátkou chvilku. Já jsem rád, že mezi námi je dnes večer ten, který tuto cenu nebo toto ocenění získává, a to pan Miroslav Hucek. Zpátky do židle.
protože teď bych chtěl požádat paní starostku, kdyby byla tak laskavá a pogratulovala vám také a předala vám cenu, která vám právě patří, neboť jste se stal podřobností salonu 2009. Já jsem si vás za to jednou. No ne, já to nepřečtu. A už to přečtu. Všechno, jak mě tedy moje žena mazala psím sádlem a všichni ostatní. Děkuji moc. Takže sádla už není, takže musíme postoupit dále. A já bych teď, když dovolíte, rád představil Josefa Štěpánka. Jaromíra Hozdáka, kteří provázejí tento večer hudbou a teď bych je poprosil před dalšími věcmi, které nás ještě čekají, aby nás trošičku uvolenili. To by bylo ještě ono.